Zdravím, jak se máte? I'm great, thanks. Dobře, díky. Jmenuji se Martin a jsem z Total Filmu z České republiky. Gratuluju k filmu. Díky, je to pro mě obrovská příležitost. Asi se vás na to už ptalo hodně lidí, ale mě to nedá. Začala vaše cesta v MCU tím tweetem, kde jste v podstatě řekl Marvelu, že by si měl s vámi popovídat o Shang-Chim a asijském superhrdinovi? Moc rád bych si tyhle zásluhy připsal, ale obávám se, že Marvel ty tweety nečetl. Tou dobou moje tweety nečetl nikdo, měl jsem jen pár followerů. Tweetnul jsem to tak do prázdna. Zpětně po těch letech je ale úžasné, jak vesmír tohle moje přání zhmotnil. Prostě jsem ho projevil na hlas a v tom je určitá síla a smysl. Doufám, že to takhle mají všichni, i když to nemusí být zrovna přes Twitter. Ale verbalizovat, co chcete od života a světa, je důležité. Musíte jít svým přáním naproti. Dál bych se chtěl zeptat na akční scény ve filmu, protože mě zaujala jejich choreografie. Jak často jste si byl sám sobě kaskadérem a jak dlouhá nebo náročná byla ta příprava? Kdybych měl mluvit v procentech, řekl bych, že tak 75 až 80 jsem dělal já. Dost jsem za to bojoval. Měl jsem silný názor ohledně řeči těla té postavy, a to nejen v bojových scénách, ale i v běžných situacích. Tvrdě jsme trénovali. Na každou akční scénu na plátně jsme museli nacvičovat choreografii několik týdnů. Strávili jsme tím hodiny a hodiny, třeba 5 až 6 denně, což bylo náročné, když jsme začali k tréninku i natáčet. To mi dalo zabrat, ale bylo to nezbytné už kvůli bezpečnosti. Poslední otázka je tak trochu nerdská, protože jsem se v jednom rozhovoru dočetl, že Shang-Chi by podle vás srovnal do latě i Avengers. Tak mě zajímá, jestli si nemyslíte, že alespoň Thor nebo Captain Marvel by se s ním mohli měřit. Ta otázka zněla, jestli by Shang-Chi porazil Hulka. Řekl jsem, že jo, přece ho chudáka nepotopím, Shang-Chi je můj. Musím mu krýt záda. Vyrůstal jsem v Torontu v Kanadě, kde jsme fandili Toronto Raptors. Občas se jim daří a občas tolik ne, ale to nemění nic na tom, že jim fandíme a věříme, že můžou vyhrát. A takhle beru Shang-Chiho, protože práce fakt umí. Thank you.